Všichni, já vás zdravím u třetí challenge, no tak čtvrté vlastně. Mám tady puding vanilkový. Jsme se tady ve Klasicích, tak jdem na to. Za kamerou je Fintán.cz jako obvykle. Ale příští challenge bude Coca-Cola, ten puding a už to budu dělat já a bude to točit náš spolužák. Takže půjď do toho. No už na tom papří. No dobrá. Mám toho tady tolik. Je to vanilka, jo? Ale je to vanilkový. Má to divnou barvu a vím. Takže ještě jednoho, podržte to někdo. Mám tady ještě jednoho, ten má radši vodu, kdyby... Ten s ním byla ta čokoládová challenge, ta trojka. Ta před chvílí. Takže Můžem. už se do toho. Kurva. Zepněte mě to někdo. Nebo, no. Zepni mě to, protože to nechci mít někde vole v prdeli až. No, takže běž do toho. Vidíte?